Krásné ráno, kočičko moje. Tak už je tu konečně náš den, na který jsme se tolik těšili. Za pár hodinek už budeme svoji. Myslím si, že vše, co se tohoto dne týkalo, byla taková naše první veliká zkouška, kterou si myslím, že jsme obstáli, i když s troškou stresu, ale to už k tomu patří na jedničku. Chci jen, abys věděla, že jsem ti opravdu vděčný za to, jak jsi ke mně tolerantní i to, jaký jsi skvělý parťák do života. Chci ti tímto poděkovat a říct ti, jak si tě jako osobu vážím. Také vím, že jsi můj anděl, který ti mě poslal vesmír a že na mě máš dávat v životě pozor. A teď si to jdem konečně užít, ten náš veliký den. Miluji tě, s láskou Jindřich. Holky, co prsa? Dobrý. Vzpomeneš si na ten okamžik, kdy jsi viděl Kristýnku v životě poprvé? Já věřím, že ano. Myslel jsi tehdy, že to dotáhneš tak daleko? Popravdě? Popravdě. Beru si tě, Kristýno, za svoji ženu, abych tě mohl milovat dnes a navždy. Budu tě milovat, když budeme spolu. Když nás život je rozdělí. Slibuji, že s tebou budu až do konce života. Budu tě milovat a budu s tebou kamkoliv žití, dokud nás smrt nerozdělí. Já si to budu pamatovat. Počkej, vidí to lopatí.